Tak, tady musí oběd. Tamhle budou ukážku. Počíme! Jeden terč, druhý terč a je hotovo.
Dobře, ještě kousíček, pánové, ještě kousíček. A rychle nahoru. Pojďte, pojďte, pojďte. Jeden, jeden. Tak voda už je u mě. A už je tamhle za rohem. A počkáme si, až doběhne do konce. Jeden, druhý, hotovo. Dobře, pojďte, máš to bylo mašinu.
Kováček, družstvo Křemačová. Tak Baufen na místě druhém, časem 96,07, družstvo Přeštiny. Na prvním místě překvapení všech, tak děkuju, se umístilo družstvo domácí, družstvo Dobrání Fest!